na to, aby jsme mohli efektivně a stříhat videa, workshop, nepotřebujeme mít drahé multimediální software od Adobe, ale jde to udělat i v pohodlí Linux se systémem KDE Lite. Nás dneska přijde seznámit a ukáže nám na to nějaký interaktivní workshop. Takže přivítejte Josefa, mohu ti potleskat. Děkuji za představení. Přesně řečeno teda, je to workshop. A tak předpokládám, že máte s sebou notebooky a že máte nainstalovaný prostředí KDE Lite. Takže jestli zvednete ruku, kdo teda má v plánu si to reálně i vyzkoušet. Jo, takže 3 lidi. Možná bych poprosil sednout si na kraj, a možná tadyhle na ten, že bych pak vždycky k vám zaskočil a bylo by to kousek. A kde mám ten? Jo. Takže já bych se zeptal, kdo byl vlastně na té úvodní přednášce, čili jeden. Jo, tak já stručně shrnu nějaký ty základy, poněvadž je dobrý asi vědět. Tady je teda něco o mně. Osnovu máme, to probereme postupně. Mě primárně živí správa Linuxových serverů, vývoj softwaru a elektroniky. Jsem členem Geeklabu a příznivec OpenAlt a i teda členem OpenStreetMap.cz nově. Tadyhle teda, vy tři, jestli jste schopni si tady stáhnout nějaký podklady, tak tady je URL, kde je asi 100 MB nějakých fotek a obrázků, nebo jestli máte něco na disku, je to v zásadě jedno, ale abyste měli po ruce nějaký video nebo fotku nebo kousek zvuku a měli jste si to vlastně na čem vyzkoušet, že jo. Takže jestli to máte opsaný, nebo si tam něco máte, tak když tak pak zvedněte ruku. Čili tak nějak s tím stříháním videa se pojí zvuk, obraz, že jo, výsledek je pak nějaký video. V Linuxu samozřejmě už je proto výborná podpora, ať už pro obrázky, zvuk, nebo přehrávání videa. Tady jsou nějaké věci, které přeskočím, proč asi stříhat videa. Doporučím i nástroje Inkscape a GIMP, kdy můžete vytvářet nějaké obrázky nebo vektorové obrázky nebo náhledovky, což často využijete. Můžu vám doporučit software Audacity na úpravu vyloženě jenom AudioStop. A tenhle workshop se teda týká softwaru KDE Lite, s kterým mám největší zkušenosti a kde jsem si prakticky ověřil, že stříhat Linuxu jde. Lidi toho tvrdí hodně. Třeba mě tvrdili, že Linux nikdo nepoužívá a tak. Dneska mě to živí. A říkali, že třeba to není vhodný na multimediální práce. Ale i to stříhání videa tam jde. A proto je tady ten workshop, abyste si to vyzkoušeli a uvěřili si to a případně se to teda
nějak překonali tu úvodní bariéru a začali dělat vlastní videa. Omluvím tu platformu, si to přeskočím. Ten kde software využívá teda knihovny QT, což je grafická knihovna, je primárně dělaný pro KDEčka a používá FFmpeg jako tu základní knihovnu a potom MLT framework, který řeší nějaký ty vizuální věci nad tím. Takže máme nějaký typy dat, už máte stažená, takže video, obrázky a audio. Tady to přeskočíme. Počítač nějaký máte, určitě víte, takže to je dobrý. Samozřejmě tady je podstatný mít třeba pro natáčení nějakou techniku, která je dneska relativně dostupná, takže ve stručnosti mobila selfie má každý a pak se hodí třeba takovýhle mikrofon, který je bezdrátový a když má nahrávat jednotlivce, tak to dostačuje. No a přejdeme vlastně už rovnou k tomu rozhraní. Takže podstatný by asi bylo, jestli to kde NLive u vás vypadá stejně, poněvadž já třeba mám už teďka aktualizovaný systém a oproti těm screenshotům, co jsou tady, tak vlastně ta funkčnost, ten vzhled je relativně stejný, ale některé funkce už tam jsou jiný. Což, jak to tam u vás vypadá, nebo nějak, jaký máte verze, mi řekněte. Jo, puštěný to máte? 19.8, jo. Nevím, co tam, já mám za verzi, tak to uvidíme, no. Tady máme puštěno. Jo. Takže vy dva máte stejnou verzi, tak se možná kouknu, jakou mám verzi já, že? Tak já se to taky pustím, že? Takže... A mám 19.4, jak to mám dokonce starší. Ale asi tam ten rozdíl nebude takovej. Předpokládám, že funkčně by to mělo být stejné. Já si tady otevřu ještě nápovědu k tomu, co chci říkat. Tak. Jo, takže... já mám tadyhle, možná si nebudu otvírat, no, možná tady neotevřený. Tady mám nějaký podkladový materiály, jak vidíte, mám tady nějaká, tady jsou audia, tady nějaká videa a pár obrázků. Takže první, co asi člověk udělá, tak vytvoří nový projekt. Máme to teda tady nějak jako otevřený, ale doporučuji si vytvořit nový projekt a tady si zvolit cestu právě k tomu adresáři, což souviselo k adresáři s těma datama, což souviselo s jedním dotazem právě na přednášce, tím pádem to, kde NLive vám bude generovat relativní cesty a když to někam přesunete, tak to pořád bude dobře fungovat. Takhle můžeme zvolit nějaké rozlišení, což je rozlišení pak, který bude mít ten výsledný soubor a taky teda frame rate. Já používám 30 snímků, pač by to mělo být standard dneska, pokud jde o ty digitální videa. Takže tím máme nějakou základní konfiguraci toho projektu. A teďka první, co asi uděláme, tak že tam dáme nějaká data, která chceme používat. Tady si teda všimněte, tady se teďka vytvořili nějaký takovýhle dva adresáře, kam se něco bude pak ukládat. Tak. No a já tam teda takhle prostě jenom přetáhnu ty soubory. Ono by si je to mělo načíst. Se to načítá, trošku mu to trvá tady na tom notebooku. A tím už je mám v projektu. Ideální jako u všeho je dobrý si to uložit. To teda nejlíp zase právě do toho adresáře, kde máme ty podkladové materiály. Takže
takže to by se to nepovedlo spustit. Jo, a dáme tomu nějaký název. Třeba Openal 2019. Tak. Takže teďka se nám vytvořil soubor, který obsahuje konfiguraci toho projektu. Tady někde by měl být. Oni jsem tam uvedl tu cestu. Nebo neuvedl. Dal jsem vůbec uložit? Dal jsem uložit. Jsem to uložil do dokumentu. Jsem tady nedal Enter. Uložíme znova. A můžeme si tenhle, tady je teda ten soubor, který to vytvořil, a můžeme se do něj namátkou kouknout, aby jsme vlastně viděli, co v tom je. Takže jak vidíte, je v tom nějaký XML, což je výhoda, že toto můžete upravit ručně nebo nějak automaticky, nebo dokonce jsem narazil někde, že právě nějaký software snad asi vygeneroval tohle XML nebo zpracovával, myslím, to XML, který představuje ten projekt toho softwaru, kde Enlight, takže když můžete takhle otevřený, tak se na to dají navázat nějaký vlastní třeba programy. Tak. A co teda můžeme vyzkoušet? Úplně takovou základní fičurou, kterou vůbec já rád třeba využívám takhle s mobilem, a jak se dneska dělá, tak udělat normálně selfiečko a díky teda propojení právě těch KDček, tady si dáme na přední kameru, takže se usmívejte, kdo je vidět. Tak, dobrý. Já si tenhle soubor můžu rovnou odeslat do počítače, pokud mi tu běží Wi-Fi, což doufám, že běží. Zdá se, že jo. Právě to nenajde žádný zařízení. Zdá se. Možná to je ta Wi-Fi nějak blokovaná, ne? Co? Připojený jsem, ale nenajde mi to počítač. Je to připojený? Ta internetová bude přes něco jiného, že jo? Je to takhle. Tady přihlásím. Něco je, ale nevím, co je ta. Chci zapojit rovnou tu Wi-Fi. Já se hlavně budu muset přihlásit přes to webový rozhraní. Vám dvou se teda podařilo založit projekt, jo? Tak super. Najde mi to? Ne? Najde. No tak tady tu vychytanost přeskočíme. Pokud používáte Android a máte Linux a KDčka, tak doporučuji kouknout se na program GreConnect, který vám takhle perfektně propojí telefon, a pokud ta síť funguje, tak si můžete posílat právě obrázky například nebo i jiný data. Ale přejdeme rovnou k Enlight. Takže tady máme nějaký základ a jak vidíte, tak tady jsou nějaké videostopy, audiostopy a normálně to tam můžete pohodlně takhle přetahovat. Tady v té verzi, oproti té původní, když tam přetáhnete
to video, kdy to video má zároveň i samozřejmě tu audio stopu, tak to vizuálně rozdělí takhle do dvou částí, což dřív teda bylo v jedné části a naznačení toho zvuku bylo vidět tady ve spodku toho videa, když to tady teda je takhle vidět ten zvuk tady. Díky tomu naznačení i vidíte třeba, jestli tam vůbec někdo mluví, anebo jestli tam je nějaký zvuk, což může být dobrý z pohledu střihu. Tak a můžeme sem teda vložit ještě jednu takovou zajímavou komponentu. Typicky budete chtít do videa vložit logo, což si můžete předpřipravit. Tady máme, ideálně to jde například tadyhle, že vlastně vytvoříte šablonu. Tam bylo vytvořit, tam bylo přidat, ne? A my dáme tadyhle. Vytvořit titulky, to je vlastně nějaká šablona. Mí to tady víc možností, ale my uděláme jenom tu základní. Tadyhle, máme klikátko? Ano. A dáme tam například logo OpenStreetMap, už jsem ten člen, tady to je nějaký větší, nějak to určitě bude zmenšit. Já teda doufám. Co je? Jo, tadyhle. Tomu takhle. Dáme logo doprava. Někde to musíme uložit, bych řekl. Tadyhle je safe. Dáme asi ano. Tak, uložit, tak dám asi ještě OK. Už to máme někde připravený, což přemýšlím, kam jsem to opět uložil. No, zase do těch dokumentů, možná to tam je přednastavené. No, já už tady mám nějaký titulky předpřipravený, které tam jsou teda načtený a je tam nějaký logo, tak tam vložím ty v rámci urychlení. Tady někde ten obrázek. Jo, tadyhle vlastně. To je to samé, akorát je tam jiný obrázek. Takže to stačí pak takhle třeba roztahnout a takhle, ať si kliknete kamkoliv, tam, tak to tam bude. Vám se podařilo tohleto nějak vytvořit? Zkoušíte to? Co, dobrý? Špatný? Jak jsi tam prostě dostal ten obrázek? Tady nahoře je otevřít něco, máš hodně malý. Jo, je to nějaký takový. No, to bude ono, ne, tady to. Add image, jo, tadyhle. Tady to padá. Co tady? Já bych řekl asi projekt, nebo tam někde to bylo. Vytvořit titulky. Jo, tady klikneme na, tady chybí někde ty nahoře, nebo si to nějak. Někde by tam mělo být teda klikát, že se přidá obrázek. Jsme asi nějak bude. Jo, tak, no takhle vlastně to bude. Asi. On se přidá obrázek, ten tam teda někde umístíte, nějak naformátujete, dáte uložit a no, vlastně to máte jako šablonu, mač, kdy budete chtít používat opakovaně a nechcete to nějak složitě po každý dělat. Tak. Tak. A můžeme, já tady to teda posunu například takhle. Na začátek asi. Tady máme začátek časové osy. A si to trošku natáhnu. A takhle si to můžeme ukázat jako vlastně ten náhled. No. A teďka nějaký teda základní hrátky s tím, co tam máme. Tadyhle například tadyhle, jak vidíte, je
ta osa, kde se právě nacházíme. A když kliknete pravým tlačítkem, tak tady někde bude rozdělit. Což bude rozbalit, jak chceme. Zbalit tady ten split. Jo. Jinak na to jsou samozřejmě klávesové zkratky, například tady na to, já to si pamatuju už z paměti, to je Ctrl R, takže když jsme na tom klipu v tom místě zmáčeném Ctrl R, tak se nám to rozdělí, takže teďka z toho jsou vlastně, ten soubor je pořád jeden, ale to, kde nLive to chápe jako dvě, nebo já už tady mám vlastně tři samostatné části z toho a můžu je takhle třeba někam posouvat. Podle toho, jak bych chtěl, nebo je třeba jenom přehodím. No a já tady teda ještě přidám nějaký další stopy, což si musí kliknout někde šikovně na tadyhle v té levé části, dáme přidat stopu. Nově tady je víc možností, takže já dávám AV track, což přidá. Tohle to přidává jenom, teda, jo, nám to, nahoře nám to přidalo video stopu, dole audio stopu. A přidám tady ještě tadyhle nějaký video, tadyhle jak vidíte, moc se mi to sem už nevejde, monitor je tu malý, doporučuji dost velký monitor, když tady s tím pracujete. Tady nahoře je teda vidět to vložené video, kde tady k němu je ta příslušná stopa. Za předpokladu, že nás ta stopa zvuková nezajímá, tak teďka už je krásně vidíme odděleně, ale jsou vlastně spojený. Takže stačí kliknout ungroup, ten obraz a zvuk, který jsou spojený, tak najednou budou samostatný. Tadyhle, ten když chytnu, tak s ním můžu tahat, třeba tady do té stopy ho dám a můžu ho posouvat vpravo doleva, aniž by to zároveň pohybovalo nějak touhle. Ale já to teda oddělil z toho důvodu, že to například takhle chci smazat, poněvadž je tam, co tam je, je tam nějaká pěkná příroda, asi by tam byl možná zvuk pěkný, ale to jedno. Co já budu teda chtít například vyzkoušet, nebo jako divák by mě zajímalo, tak tam přidávat nějaký přechody. Nově je tady v té verzi, takže předpokládám i u vás, když najedete takhle doprava, tak se tam objeví hodně takový malý čtvereček, což mě teda dosmátlo v té nové verzi, máte ho tam. A na něj se klikne a automaticky to už vytvoří nějaký přechod. Dobrý je teda k tomu dát to video, druhý, aby vlastně začínalo s tím přechodem. Takže, co to je za přechod? To je nějaký vibe. Já teda... Ještě teda dobrý je, tadyhle nahoře máme ty efekty, v případě videa tu teda budou video efekty a je dobrý si je přidat do oblíbených, mač pak se nabízejí v té nabídce, což v původní verzi, v té starší verzi, kde nLive se tam nabízeli vždycky všechny, ale bylo jich tam hodně, takže teďka tam nemají žádný a když si je dáte do oblíbených, tak tam budete mít ty vaše vybraný. Jo, tady máme ty video a to tady dáme. Tady to jsou efekty. Tam potřebujeme přechody. Tak si možná ukážem nejdřív nějaký přechod. To by možná bylo lepší. Tady někde vyhledávání, bude je třeba rotace. To něco dělá zajímavého. By mělo teda. Teďka ten efekt máme vložený. Tadyhle k tomu videu, tady v tom panelu je k němu nastavení.
tam dát něco. Jo, ten je dobrý. Tím se dá například změnit rozlišení a jsou tady teda i další parametry. Ale takhle je pak vidět. Když bychom měli ty stopy, tady tu dáme asi nahoru. Teda tady tomu nechci mít moc, aby se mi tady vešly. Možná tady tu, když tam jdu, takhle jdu. Jo, tak. Tadyhle vlastně, vzhledem k tomu, že tady to video je nahoře, tady to je dole, tak takhle to je spojený. Tím se dají dobře propojit dvě videa, kdy například já jsem jednou natáčel dvouma kamerama a nějak jsem tou, já jsem tou kamerou natáčel druhou kameru a do toho natočeného jsem dal obraz té kamery, kterou jsem natáčel, takže to vypadalo ten obraz dobře, že jo? Jinak samozřejmě ten natáčený obraz té kamery na tom displeji vypadal špatně. Takže to máme vkládání efektu. Tak co, vyzkoušel si to někdo? No, tak to je nějaký efekt, no. Otáčecí. To máte ten rotate keyframe, byl, jo? Tady tenhle, no. Já to mám teda celý tam ještě, takže... No, tady ta nová verze asi taky u mě není úplně přeložená. No, ono to umí rotovat ty obrázky. Co tady? Je potřeba kliknout asi na tu ikonku, ne, tady to je nějaký výběr. Tam jsou, tam mezi těma ikonkama nahoře, je jedna, která je pro zvuk a jedna, jako pro efekty zvukové a druhá pro videa. Bude asi víc vpravo ještě. Tady jsou zvukový a tady to jsou audio, takže tady to vypsat. Třeba to rotate, jo. Ne, tady. A vy máte nějaký jiný grafický prostředí asi, ne? Tam asi, jak mají tu grafiku, tak to není úplně kompatibilní. Tak. Takže to jsme si ukázali vlastně efekt, který jsme aplikovali na ten jeden videoblok. Ukážeme si teda nějaký třeba zvukovej. Takhle dole by nám to mělo něco mluvit, ale to nám vlastně nemluví, poněvadž tady nemáme ten zvuk. Tak si to ukážeme jen tak názorně. A takhle, když se klikne tady do toho, tak vlastně máme vybranou celou stopu a můžeme něco aplikovat na tu stopu. Typicky tohleto, já teda kliknu sem asi, spíš aby to bylo tak, jak bych to dělal v reálu. Typicky tohleto mám nějakou hudbu, která je podkreslená, nebo má plnit funkci podkreslení, a tak ta má hrát, ale nemá rušit mluvené slovo. Takže, když tu danou stopu mám vybranou, tak si tady můžu vybrat efekt, který mi to stlumí. Což on, jak on se zakra jmenuje. Tady můžeme ubrat nějaký decibely třeba, aby to nebylo tak hlasitý. Ale zase to akorát nemůžeme, to je blbý. Jsou tady pak třeba efekty,
který použijete pro to, aby na začátku ty zvukové stopy, ten zvuk šel od nuly do toho maxima, čili takový plynulý zesílení, plynulý ukončení. Stejně tak, pokud jde třeba o zčernání obrazu, tak to jde použít na obraz. A teďka teda k tomu přechodu. Tady mám teda takhle nějaký video a budu chtít udělat přechod takhle mezi těma dvouma. To by mohlo jít dobře. Čili tady máme ten čtvereček. Jo, a ono nám tam předvyplně tohle to jsme zkoušeli a, tam chci dát něco jiného. Jo, já jsem si je tam přidával na desktopu. To je tím, že tady je ta novější verze, kterou teda ještě nemám tady nastavenou. To nějak hledá. Co tady dáme? Tady to jsou efekty, tady to je skládání. Co se nám tady udělá? Takhle, že těch efektů tam je víc, že jo. Typicky například chcete, aby se vám jeden obraz šoupnul přes druhý, nebo takzvaný prolnutí a spousta dalších, který slouží k přechodům z jednoho videa do druhého. Já spíš ukážu nějaký další věci, co mám poznamenaný tady. Text do videa. Takže to je relativně jednoduchá věc. Tady teda před vyhledávání dám text, kdy jsem tady v těch efektech pro video. Mám vybraný to video a po kliknutí na to teda se mi tady do toho videa ten efekt přidá. A jak vidíte nahoře, tady v tom náhledu, tak default mi to tam vlastně přidává jak bych to řekl, komponentu, která ukazuje čas přehrávání toho daného časového bloku. No. A když se tady koukneme na to nastavení, tak je to třeba velikost písma atd. Takhle to jde upravit a posunout nějak. Tady to je to základní okno. Je tady nastavení barvy například a tady ve spot, to tam vždycky bylo, v té staré verzi. Já například, když jsem měl video, kde byly nějaký tematický body, a chtěl jsem tam mít název toho tematického bodu, tak jsem to měl řešený tak, že jsem ho rozšmiknul a k tomu danému bloku jsem dal text. Takže tak jsem to dělal, tím bylo jasný, kde má vlastně končit a začínat. Někde by to měl být? Nebo třeba to bude kliknout.
třeba. To nevím. Tady je argument položka. Jo. No, tady to je, ne? To tam nevejde, bych řekl. Nebo nevím. Tady teda vypadá, že není vykreslená ta poslední položka pořádně asi. No, takže tak nějak asi v rychlosti k tomu textu. Samozřejmě tam dáte nějaký text, anebo jsou pak v dokumentaci napsaný, kdy tam jsou nějaký kódy, což tady to je kód, který se asi jmenuje time nebo tak něco, a proto to tam vlastně dává ten čas. Tadyhle v té levé části, jak jsou takhle ty názorní ikonky, tak to je to, tak tady je zámeček a to logicky, když si to zamknete, tak s tím pak nemůžete nic dělat. Když byste třeba pak pracovali s víc videama a třeba tam je zvuková stopa, která vás tu chvíli nezajímá, tak to tady si takhle zaškrtnete ten repráček, tím pádem vlastně dočasně stlumená, nebo po tu dobu, kdy vás to nezajímá. To si to můžete zapnout. Stejně tak tady u toho videa, pokud máte nějak, tam víc videí, třeba ladíte ty stopy, aby se to měli nějak, jak potřebujete, tak ho takhle můžete vypnout. Jo, a pak jsem chtěl teda ukázat tu rotaci, což vlastně my jsme tady nějaký efekt měli přidaný, který to umí, akorát jsme to nenastavili. A když jsme to měli tadyhle. Což je třeba zajímavý efekt, já ho teda nepoužívám. A tadyhle to nějak takhle šoupneme. A takhle se nám ho tady otáčí. A to třeba natáhnu zpátky a možná to můžu dát třeba někam sem, takhle. Bude se nám to krásně točit. Ještě teda možná jednou a tady to nějak roztáhnu, ať to víc vidět tady na tom monitoru. Takže takhle nám tam rotuje jedno video ve druhém. Teďka bych se spíš pokusil udělat něco jednoduššího, co byste chtěli vyzkoušet, co by vás jako zajímalo. Rozumím. Kde vzít další efekty? Tak k tomu dokážu nic konkrétního říct. Já si vystačím s těma základníma pomač. Jako nepotřebuju další, spíš to beru tak, že tam potřebuju nějaký dobrý podklady a ty efekty tam jsou jenom pro doplnění, aby třeba tam byl přechod nějaký, máš to video působí lepším dojmem a ty základní přechody mě stačí a vždycky jsem to řešil tak tady dám nějaký přechod a jaký, jak jsem to tam rozklik, že jo? Tam bylo 10 přechodů, tak nejvíc jsem zkoušel, co který dělá, a pak jsem stejně skončil u toho, že buď používám prolínačku, anebo přejezd. Máš jsou takový příjemný, jednoduchý, neruší to. Problém je, že máme kamery, každá to má
takhle se zeptám, řádkový proklad, ta kamera je digitální nebo analogová? Digitální, na kameru prostoru je 30 tak, jak by to mělo být. Ale pokud jde o ty lichý, sudý snímky, tak dneska už je to vlastně, by mělo být pasé, a pasé to bude, poněvadž všichni přecházejí do digitálu a dneska, jak všichni natáčí na foťáky, tak vlastně už to nemusí řešit, že jo, když to nahrávají třeba na ten YouTube. Ale jinak tam jde o to, že to je vlastně takový fejkování a využívali to na televizi, že jo, kdy tam to dosvicovalo. Takže ty jako ten divák, ta mezivrstva na tom počítači fungovala v případě přehrávače tak, že on to tam buď spojí do jednoho a nechává to tam díl, nebo teďka nějak nevím, anebo dokonce, že to nějakým způsobem dopočítává. Jo, takže tohleto, jako by tím pádem měl asi řešit v tu chvíli i ten DNLive, ale asi to řeší. To jsem neskoumal, mač. Já ty videa, co teďka natáčím, tak je mám z digitálních zařízení. Mám doma třeba videa z VHS, kde tohle bylo, že jo? A tam jsem to řešil při nahrávání, aby to prokládání bylo nějak rozumný. Tam je třeba ještě problém, že ten rychlej pohyb tam dělá takový hrany. Třeba typicky to bylo vidět třeba na hokejovým puku, že jo? No. No taky záleží na tom videu jako takovým, každý je vhodnější nějak jinak. Takhle, já bych to řešil. Zvládne ta kamera teda jako se všema řádkama 30 snímků za sekundu? A zvládne 50. No tak. No, to je logický. Proto se udělalo to prokládání řádků, poněvadž vlastně na to stačilo méně dat, ono to bylo v analogu. No. Primárně to, když to zpracováváš digitálně, tak to nahrávej tak, abys tam to prokládání neměl, a jestli má někdo nějaký obskurní médium a blbě se mu to tam zobrazuje, tak extra mu to nějak připravit jedině. V nějakým softwaru. Z toho tvýho už kvalitního podkladu, který nastříhal. No. Ten film tak asi něco takového bude podporovat, ale já jsem to neskoumal. No, něco, nějaká možnost tam bude, no. No, já teda ještě ukážu vlastně nějaký ten závěr, když to takhle budete mít, to máme to 16 sekund, takže vlastně, jo, tady ale
nějaký ten zvuk. A tady když dáme renderovat, tady máme nějakou cestu. Tak. Takhle dáme vyrenderovat. A proč to máme krátký, tak za těch modelů se počítá teďka. Za tu minutu by se to mělo vyrenderovat a v tu chvíli vlastně z toho vypadne ten finální soubor, který si můžeme prohlídnout. Tady je teda, že jsem zvolil ten webm, nějak já většinou to dělám tady do toho. No. Jdou z toho i generovat nějaký skripty, který se pak dají spouštět, to jsem teda nezkoušel. Takže chtěl jsem vlastně ukázat nějaký základní funkce, které tam jdou. Je potřeba se s tím zžít, obzvlášť když nám teda změní verzi, že jo? Ale ten výsledek funguje. Dobrý je třeba, že v rámci těch upgradeů já už vlastně to GDN Live používám na třetí verzi té distribuce a ty nové verze bez problémů otevřou ten starý soubor, skonvertujou ho a je to v pohodě, můžete pracovat na těch rozdělaných projektech, což samozřejmě zpětně třeba to nejde. A takhle dopředu jde, což je dobrý z toho uživatelského pohledu. Jo. Tak za mě já bych Ubuntu nepoužíval, mač, když ten distributor je schopný vydat verzi, která nejde nainstalovat s grafickým prostředím na Intelové grafiky, tak to je věc, kterou očekávám, že bude zajištěna u toho distributora. Já používám Mageu, bývá Mandriva, Mandrake, nikdy jsem nepocítil problémy, když přišlo i nový KDčka, nebo když tam byl nějaký network manager, tak jsem ani nevěděl, že to tam je. O tom je ta stabilita. Samozřejmě ten software je ve vývoji, postupně se stabilizuje. Když jsem ho používal prvně, tak se mně stalo, že mi to třeba, když jsem na tom projektu dělal, tak třeba jednou spadlo, že jo. Pak na ním tak zase, že jo, jakože to občas se stávalo, teďka jako to nepadá, občas tam je nějaký problém, že tam třeba udělám nějaký úkon a nevidím to. Tak to uložím a otevřu znova a ono to tam je. Tak, takže se nám to asi za 12 sekund se nám to dogeneruje. Máme informaci, že jsme dogenerovali a jak jsme to pomenovali. A tam jsme to uložili do dokumentu. Určitě, že jo, zase. Byl to nějaký nepojmenovaný možná. Já si koupím tady, tam jsme to generovali. KMP GDN Live. To musí být tady. Jo, tadyhle, on je webm formát. Takže to se nám z toho vygenerovalo. Tady máme nějaká hluchá místa, logo tam máme pořád. Bylo to teda takový trošku narychlo. Tady už máme teda nějaký záběry se dřeva. Tady by podle mě mělo být vidět to druhý video a rotace. Vidíme tu teda ten čas, připadá jako nějaký stopky třeba. Tady to je zrovna video z Balkánu. Tady máme teda zase hluché místo. To už tam je asi tak pořád. Tak, takže to tolik za mě asi vše.